jenom jim to prostě říkám, jo, že prostě potkám kámoše a řeknu mu, hele, jsem chtěl říct, že mě bylo po tobě smutno, že jsem na tebe tam myslel. On si říká, ty vole, ty takový frajer, vole, mě tady vyznáváš lásku, nebo jak my tomu říkáme, chceš prcat, jo. To asi vystříhneme, ale každopádně... To se nestříhá. Dobře, to je dobře. Tak to prostě budete muset zeslabit.